Zvětšovač penisů získejte navíc až 12 cm. Výsledky zaručeny. Nač čekat? Informace zdarma na www.chcivětšíkladu.com. Hustý! Banán, melon, hrozno. Banán, melon, hrozno. Banán, melon, hrozno, pomeranče. Banán. Jo, jsem u banána. To mě poser. Kurva. Oh, Pilsner Urquell, České republiky. Výborný, výborný. Není nad Pilsner Urquell. Meldo, dej si panáčka. Nepiju. Ty nepiješ, jo? Nepiju. Nepiješ, jo, dobře, no, tak hlavně, že jsi měl tady gin s tonikem. Nepiju. To je finále, ne? Je to finále, no, ale tohle to nesnáší. Se uklidnit? Může se uklidnit? Proč je vůči mě zaujatý? No, může se ten týpek, ale dobré, to se nedá hrát s takovýma idiotama tam. Už zase mám nohy odhoven. Už zase mám nohy odhoven. Už zase mám nohy odhoven. Já už to nevydržím! Já už to nevydržím, tohleto kurva! Tohleto se nedá vydržet! O můj bože! Tak ale mrkni do té databáze už konečně. Tak ale dobré, a co mám teď robit jako? On říká, že se na to podívá, jak? Na co se mám podívat? Na nic se nedívá. Čumí jak čurák, natočí ti podmírák. Jaký laker. Jako vladač. To je joystick? No. Lasko, ty jsi to rozbila klasicky. To je pojebákované. Ne, já to musím resetovat. Ta hra je stejně mrtvá jako tvoje Twitch kariéra. Kámo, tady se dneska nikdo díval na Čeklauda, že? Kurva, pochytil od něj dobrý humor. Zlaté osmdesátky, če nedělalo se nic jiného, než prcalo, chlastalo a fetovalo. To byl naprostý ideál. Tak, dávám tomu, budu ještě hodlovat tak 2 roky kryptoměny a už budu dělat... Kámo, co to bylo? Hej, já ho nemůžu trefit tady tohle. Tu kachnu. Máte rádi drogy? Ano. Kdyni, co hrajou 1.6, musí jet v drogách. Jelikož tohle video nemá 8 minut, tak si tady dáme něco málo z Life is Strange. Já jsem myslel, že to je teenagerské drama, ne? Že to je takovej horor, co to je? Hamo, holky z umělecké školy, to fakt nechcete, to jsou nejprotivnější, ale zároveň i nejnáruživější ženy. But first, let me take a selfie. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift. Mám v sobě půlku Tatrana a skoro celou vodku, čas dát kreditku stranou. Ožeralové, moji nejoblíbenější diváci. No vamos, ožeralové. Jdeme na to, jdeme se trošku rozšoupnout, ne? Co říkáte? Zacul som ze nás zvola vás. Aj, už je tady klasický první ožerala. Pan Východňár, pan Jefferson. To by bylo docela šílené, kdyby tenhle ten učitel fotografie byl nějaký úchylák, který k sobě zve studentky a fotí si je nahaté. Hurá, Halloween, ano.
je mi 17, mám přezdívku na internetu Little Satan a hrozně moc se těším na Halloween. Nebudu nic jiného dělat, než že se převléknu za frontmana My Chemical Romance a budu depkařit, jupí! Tak jdeme na dámský hajzlíky, tam se vždycky dějou ty největší zvěrstva. Myslím, že teď to nebude výjimkou. Nejlepší hajzly byly v Žilině, v nákupním středisku, vysral jsem se tam po přechodu Fatry a byla tam i Wi-Fi. Nejhorší záchody jsou na Černém mostě v Praze. Tam je doslova sekuriťák na těch hajzlech, který vám klepe na kabinku po minutě, když nevylezete a ptá se vás, co tam děláte tak dlouho. Fuck it. When a door closes, a window opens. Or something like that. I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. Smrkáč. Ty vole, aha, není to smrkáč. Podržením se přetočí čas, co? Tady se vrací čas? Doufám, že jednou budu moci vyučovat youtuberství a streamování na středních školách. Tam vejdu, tak smradi, živil jsem se tím 15 let a jestli chcete být taky takový hvězdy, pořádně poslouchejte. Krok číslo 1. Připravte se na to, že budete muset vychlastat hodně piva. Markine, co uděláme jako první, když přijde 10k do no? Dáme si panáčka. Správně. Martine, ty to umíš? Tak, to je Trevor. Proč tady mají Trevora z GTA 5? Nepřijde ti ta hra tak trochu depresivní? Zažil jsi někdy reálný život? What the hell? Are you kidding? Look at this. Chill, Victoria. It's just water. Yeah, water on my cashmere. Je to takzvaně čajebaná. Do you understand English? Get lost. Vyčauzená. Jo, jsi úplně píčouzená. Don't say a word. No, wait. Hold that pose. And no filter needed before I post this. Jirka Král se jí nevysmál. Jirka Král je puritán. Má jenom 12 subscribers, lol, kolik mám já? 1833, ona je úplnej loser. VTF, ona se narodila dříve než já? Studenti mužského pohlaví, kteří nosili náušnice, byli šikanováni a mláceni. Dneska má každý fotbalista 2 nebo 3 exotické piercingy. To je strašné, ten svět se v prdel obrácá. Kluci mají dlouhé vlasy, kurva, tetování už má každý, piercingy. Je mi opravdu zlé z této doby čet. Čet, my hrajeme vlastně v roce 2013. Ty pičo, dělej, běž kupovat bitcoiny, Max. Za 8 let z tebe bude miliardářka. Já jdu rychle kupovat bitcoiny. Ty pičo, proč mi to nenapadlo dřív? Dělej! What up, Max? How are you? Odehrává se to v Oregonu. No, jak byl friendzonován? I had this incredibly bizarro experience in Mr. Jefferson's class today. Max Caulfield, right? You're one of the Jefferson's photo groupies? I'm one of his students. The Prescotts own this shithole. Then you don't have to worry about me. Worry about yourself. Zajím se, že ona už investuje do Bitcoinu, protože je proti fiatu. She looks super happy. She looks super sad. Tak jak vypadá? Super stoned. Jo, super zulená. Určitě má přezdívku Stoner Skank 420 Purple Haze XXX. Chloe's stepfather is this asshole from Blackwood? Tak sentriak, no. You've gotta be shitting me. Kurva, sundejte ty boty z té postele. Pořád mi máš říct to tvoje velký tajemství? Kek? Ona ho brutálně friendzonuje, toho kluka. On jí vyfotil Monsla, který ho má kvůli ní, a ona mu jenom napíše Kegv.